Lidé jsem tady. Čau, lidi jsem tady. Mám ještě nedohraný hard mode, takže jestli už víte, co budu dělat, teda asi tak nějak trochu zhruba, ne? Budu hru lipově hrát, ano, a to na hard mode, protože normál mám dohraný hard, to mi zbývají už tady dvě hvězdičky, abych je odkryl, a nebudu to hrát zase tak dlouho. Protože budu zvučit Manadops vyhodit nějak a natočit je a potřebuje do videa do dalšího ke skladbě. Takže teď bude to kratičké videíko se bude týkat schání Manadops. Takže jdeme na věc, jdeme nějaké ty Manadopsy hned. Jdeme nějaké ty Manadopsy hned. Ale Mukaj, prostě, můžu na to Mukaj. To je dobře. No. Tak když půjdeme na tom, jdeme na věc, musím mít někde nic. Vyfotit Manadrops, prostě Manadrops musím vyfotit. Leaping Fade, tady. Takže jdeme tady nějaké nepřátel. Já udělám rychle print screen, nebo screenshot, ano, print screen jako prostě obrazovky a budu muset získat screenshot. Budeme muset získat screenshot, tak jenom. Co Škou bude tady jenom jaký menší hyper skok a no, když se podívat, co jsem to vlastně vůbec vyhodil. Takže lidi, mám to teda hotový, získal jsem ty manažer, přitomíne jsem print screenu, takže jsem rád, že se mi teda povedlo a jo, je to dobrý, hodně. No a teď režim tady, a režim si sami odložím, tady co se týče toho videa, tak tady toho více už říkat nebudu. Hodil jsem tady to do stěnu, a budu na mě prostě nějaký update pro tu novou překážku. A bude teda se skladovat Manadrops, tady jak už mám zak zhruba ty nápady ohledně protonových pavíků, kde se tam už vymýšlené, takže už vím, co tam bude, to protonové nápady prezence, teda vím, co tam bude, co tam chci mít, takže ještě budu dělat track Manadrops a co budu dělat, teda pozdravím, protože nevím, co to bude, prostě nějaký další track tam. Tady ještě,
Takže budu dělat ten animace.
tě možná nemají. Ale možná úplně zabouřil, že ty jim tě zpovídat a vysil kafit. To je dobrý pán, to je ten kafit udělený tak, že on má kafit, že má to i u kafit. To má, to může být bez, to je tady vypuchovit jako munice pro ty glyfy, že to bude bezký dům jako energie, jako jaká si má pro ty glyfy, no. Pro glyfy, které mu kaj může používat. Já jsem zjistil, že poslední době se mi hrozně moc lidí. No, myslím teda, že jo, no. Se mi hrozně moc lidí. Tvorba interpreta o toho Širacha, protože jak to bůváš, bliká, tyče, kape, že se hrozně moc líbí. Na tom obrázku je nějakou městici, tu je něho, nebo kutu, nebo to jsou lidi, třeba nějaké blbý zobrazovku, no, ale to je prostě hudba, tady to interpreta, tvorba, tady to interpreta, hudba, která zajímá podlupu jazdánce, tak jim se začí, já můžu někde kusat domů. A z toho hlediska se těším teda na nějaké ten emoce asi, které bych jim to nedělal, protože dodělám to album potom na pohledu koncerta, že tam přijám nějaké skorby, zatím nevím vůbec, co bych tam chtěl dělat. To má na druhou stranu. Ale ještě nějak ty další skorby, co bych se dál, to nevím. No. Možná ten černý fraktál. Tak to potom na pohybu ukazem světa. Tak to bych měl nějak zakončit, nějak to dokončit. To bylo možná dobrý. Potom na pohybu ukazem světa. Jsem track mohl mluvit třeba Okna Windows. Okna Windows. Takový já zase řekl Okna Windows. To bylo zajímavý. No třeba Windows. Nebo Windows. Windows. Jako to bylo třeba. Nebo Windows. Z jakýho to mohlo být. Mně se strašně líbí. Sklenice. S leskem. Sklenice s leskem. A co tam ten stříc? To tam skládalo takový... No ale prostě... Já jsem na to, že vědomím, tak to zvládnu. Ne, nevím, co to znamená. Ale proč,
No, takže do budoucna nám tak nakladáme čeká asi to, že se budu fakt no, umění, výkon. A výkon. A těm bohům třeba, a těm bohům, no. To by tam chtělo taky být. Pustím o to hraní to budu se teda udělat, že tam porazím toho Bunkcher, že tam určitě porazím toho Bunkcher. A strašně mě baví z toho a z internetu ty různé všechny obrázky. To se týká bíku, že jo, a to půjdu tam právě zima. To se mi tam hrozně mohlo zjistit. Už toho různé obrázky a dělat k tomu skladby. A když jsem měl docela dost. Mně se právě líbí takový ten repočáteční breakcore, jak třeba ty malý kluci, já jsem měl z nich pašel, jo, teď už jsem starší, takže malý kluci, když třeba byla ta rodná šáda, všaká, prostě věřní třeba s různýma karikaturama, jak můžu si do toho obrázky, jo, že to jsou zbyl různý karikatury, nebo však koláže, závone, no, tak musíš si zase rozjet a dělat takovou grafiku. To chci dělat určitě. A já nevím, tak jako to na to, že spousta těch věcí, jakých na internetu je, to tam jsou nějak přímo nějaké ty elektroabstrakce, jo, nějaké nebo zase nějaké technologie, super mega robot, nějaké transformer, koláže, když se mi to líbí. Ale když to stáhnu, tak si to upravím a půjdu to, no. Nebude tu lidi ze stejně a půjdu to video. A to ke skladbě, když to půjdím. Jo. Takže, budu to pak si vypadat třeba. No. Páně, já. No, mě to baví, to je koukat, ale když se koukám jako nejo, tak mě to baví taky. Ale no, chci si baví více zhrnutí, jak, a když mi ty skoro baví více zhrnutí, tak se mi to líbí, a proto asi se mi na ty skoro. No, to je asi baví, já se nebudu asi. No, nevím. Tak, vrátě vidíme nějaký ten černý fraktal. Skladbu černý fraktal, co mi proč ne. Koukal jsem na černý fraktal, musel jsem tam jde fraktal a moc se mi to líbilo. Jak se to vypadá. Když se mi to hodně, no. Když se mi černý fraktal, no, rád. Že s tím vybavením. No lidi, takže tady to bude teda všechno. Union Regen. Co se týče nějaký plán do budoucna. Ale to tu bude na kanále. To jsem říkal. A já to asi skladu tu Manadrops. Skladu mu na Ustart. To možná budu nastavit. Ale asi, no, budu to ještě vydávat v tom nováně. A hlavně budu mít ještě nápady na nějaké tracky. Že ty
tracky. Ono mě to baví vymýšlet, dožívat si je, nebo prostě chromicky dojde v tom světě těch tracků, protože jsem první. A jsem rád v tom světě, který si byl, protože jsem první. A mám to rád. Hudbu, tvoření. I to bylo rád, protože to bude, jsem lidím, protože to je informací. Že se mi přicházejí pořád nějaké další věci. Ono asi... třeba... nebo to víc... něco... ze začátku našla, že mi to vyjde, kde pro mě prostě jako všechno nedostane. Když se nevzdám, že když... že má nějaká vyštve, tak se o to někam vrátit a... přijde na to, jak si to věcí pohledit. Ještě nějaký nápad na tracky, no. To se mi ještě napadne. Dneska napadlo mě, že v chvíli bude mohla být brkovnice, kyselňová nějaká fúzí, třeba belgičku brkovnice. Takže jsem si vypadá, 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 takže j
chci něco takového zkoušet, já znám tady takové aktivné synthetizé diagramy. Takové poslouchám Katarzys a Lucia de Demarais poslouchám. To mě. To je prostě tak, jak jsem si to vybral, že jo. To mě jako... Barvy nebo jako temnotu, že jo, takže... Tak jsem zdravý, co to bude tady... To hlava potom naopak ukazit a ještě dále vyvářet, kde má... Jsem zdravý, ne? A co jsem to tady? Já chci hlavně udělat to, že mě jde teda o to, aby... Já jsem pravdu, že jsem dělal, že jsem si představit. Já jsem právě hledný motivní. Já... To bylo hodně zní, bude dobře. Takže s tím osobou bych chtěl asi srmenu. Ještě víc. Myslím, co mu dál. Z toho musím si zjistit. Tak já nevím, co mi zpomenul. Jo, to jsem říkal už jenom z těch tracků, že si vezmu tady na studu více věcí, které budu moc nahrávat. Že tady budu nahrávat nějaké grafiky. No možná si jsem přivedl tu synthesizer, protože já jak tady vyvěšení mám na tom stole nějaké věci a nahrávám, tak asi se domů nějak ty bedinky a zkusím to nějak udělat. Ale další možnost je zároveň ještě to, že bych nahrával ty zvuky z her. To je taky tak hodnost. Signier, jo, nebo třeba bych si nahrával zvuk. Ten mikrofon prostě to ne? To dokážu zapomínat. Nevím, co mi to tam. Nevím, co tak můžu, co to můžu používat. Takže to tak nějak připadá pořád v úvahu. No a... Tak se na to těšit, no. Nějaká to bude ještě zajímavé, samozřejmě. Pak prostě tady ten půl fade budu muset nějak prostě odložit a vůbec to hraně odložím zatím, budu se dělat umění breakonu, ale umění jako obrázku. Umění jako obrázku, pak breakonu a těm logů. No a tak to bude pro to tak nějak tak vypadat, no. Podobat je rak, to je strašně s tím. Mě to bude poslouchat, jestli se to zase někam dál. Když se bude nakupovat nějaký her nebo věcí, tak jsem zjistil, že mi fakt stačí tady ta videa z hudbu. Je, nepotřebuji jenom si něco mě zjistit, co jsem si kupoval, že když držím to video s tím motivem nebo s nějakou tu věcí, která se mi líbí, tak když to mám, tak když to mám dobré video, takže mi to docela stačí. A to se mi hodně líbí. Tak jak říkám, že to nebudu používat grafiku, které z mých videí jako z mých her třeba. Ale tak jsem to zase zůkal na obohatě o pozorovém obrázku, to přijdu. Já se mi líbí, jak tady už se tady má. No. Co ještě uvidíme z celého videa? Celé fraktály, Mazos... A nevím, co ještě. Už tady u toho já nic dál nenapadám, co bych tady byla stát. Dobrá, to se dělá. Já nevím, já... Když se tu zapomínám, co jsem tu nezajistil, co jsem to měl. Tak to bude něco zabralo, no ještě, ale tak lidi, já se tam já jdu z hodou určitě, tak si mě mít tam. Já jdu se tam z hodou určitě tam. Vidíme se zase...
pak se mi dobrá ty podat budou, protože ten gretelo hraničení blink E, blink T, no tak mě vadí. Že jsme ještě ukončili, že to podat, co ještě zkusím. Sice nevím, jestli na to budu rád tak nějak s kvítem stel, nebo vůbec nějaký hůrnu stel, nebo s kvítem stel. Doufám, že to podat bude, je to ještě zároveň. A ty podat, co bych možná chtěl rád, no to všechno nám, co jsem vyhrál. A nevím, že nevadí. Ty hry stejně, zatím ty hry, co jsem hrál, tak třeba pod Dan Dujka jsem hrál, tak ty hry, ty jsem třeba hrál, ty starší, většinou, tak fakt, no, že ta grafiku, kde se bude všechno koukám a všechno to nebaví a to je věc a na mě je, ty hry třeba nemí hrál, protože moc to projít, takže se nebaví, tak nemá cenu, abych nějak hrdně dělal, protože jsem to nevěšeno udělat něco, co mi baví, co má jako vlastně nebo hledat něco. No, tak je. Určitě tady ten mít, znám určitě, vydávajte tady lajky, lajky to tady, lajky to tady, lajky to tady, lajky a dávajte lidi omezení a určitě Jesus is so good.